最后亲亲。No, čičuli. Dostaneš, papu, dostaneš. Za chvilku. Papu dostanete. Za chvilku. Co je? Co chcete? Potřebujeme pomoc. Potřebujeme si zavolat. Jakou pomoc? Mám kamaráda venku a tam leží vykrvácí. Potřebujeme si zavolat. Hele, pardon, ale to u mě víte co? Kousek odsaď je tady hnedka na rohu, tak je hospoda. Tak odtamtud si zavolejte, ono to půjde. No, čiču. Já omlouvám, že jsem vás vyšel, já vím, že jsem teďka opatrný, takže omlouvám se. No. No, čičuli, krásná si je. Papa oni dostanou. No, tak. Haló? Prosím, já bych potřebovala, na mě tady někdo klepal a obtěžoval mě a jako chtěl ode mě nějaký věci a chtěl, abych ho pustila dovnitř. Tak jestli byste sem prosím nemohli někoho poslat, oni tak jako trochu, víte co, trochu mě to znervóznilo. Jo? Tak jo, děkuju. Naschledanou, děkuju. Konečně se vidíme. Co tady děláš? Víš, my máme takovou studentskou soutěž, kdo prodá více časopisů. Co to meleš? Vypadně z mýho bytu! Co pak to tady mám? Divoko, nešahaj na to! Ale prosím tě, uklidni se. Prácky pryč! To je umění! Co pak to tady máme? Říkám ti, nech to být a vypadni odsek, ale hned! Nech to být! Prosím. Prosím. A co neděláš? Co pak si to tady schováváš? Koukej to ale i hned položit! Proč? Rozbiješ to! Tohle... Víš, to stálo? Je to pro mě důležité. Dej to tam zpátky, i hned! Ani mě nenapadne. Makej ty! Hajzle! Dej to tam! Pojď. Co tady děláš? Co si dovoluješ? Padej! Pojď! Nejde, co? Co? To nemůžu rozbít, polož to! Srabe! Bez toho si netroufáš? Mám to hodit někam? Ne! No, tak vidíš. Tak se uklidím. Nikam to neházej! Ty svině, jedna špěla.